Ahoj, vítejte u prvního vlogu. Dneska je čtvrtek 8.7. Za chvilku odjíždíme do Švýcarska. Je to 1100 km, tak doufám, že to zvládnu já i moje auto. Tak jedem. Den první, jsme v Ženevě, tohle to je ta jejich brutálně vysoká fontána. Podle mě to je až do 140 metrů nahoru. Nádhera. Počasí je takový zvláštní, nic moc, ale doufejme, že se to zlepší. Jdeme na to. Tak jo, teďka jsme v bývalém studiu skupiny Queen. Freddie Mercury se skupinou tady nahráli album v roce 1978 s názvem Jazz. Freddie si to město naprosto zamiloval a na jeho počest mu potom postavili v Montreux sochu a my jsme právě v jejich bývalém studiu, který je teďka muzeum, ale přesně tady těch místek oni natáčeli. Opravdu vidět Freddieho v nadživotní velikosti a být v místě, kde natáčeli písničky, je fakt superový. Tak se tam jdem podívat.
teďka jsme ve výšce 2,5 tisíce kilometrů. A tamhle, jestli to vidíte, tak přesně tamhle je Mont Blanc, nejvyšší hora Evropy. Je to prostě nádhera, bohužel. Oblačnost je velká, takže vykoukne jenom občas, ale je tam. Teďka, pokud ten záběr je správný, tak ho tam vidíte. Tak jsme doma, cesta zpátky byla ještě horší než cesta tam, jeli jsme 13,5 hodiny, celou dobu nám pršelo, byly bouřky, ale pokud budete mít někdy možnost jet do Švýcarska nebo do Francie, tak rozhodně je to tam nádherný, my jsme bydleli kousek od Ženevy mezi, na hranicích mezi Francií a Švýcarskem, bylo to prostě nádherný. Největší zážitek mám asi z Freddyho a z jejich studia, teďka už z muzea, vidět takhle sochu Freddyho přímo před sebou, ne ho vidět jenom na videích, to bylo prostě perfektní, já zbožňuju Queeny, takže z toho si odnáším ten největší zážitek. Děkuju moc krát, že jste dokoukali můj první vlog a já doufám, že se uvidíme u dalšího videa, nejspíš už ze Cyberpunku.